To není možný! Ty vole, jak jste to dokázali takhle rychle! No ty vole! Ne, more, šefičku, ty vole, tak geny nezapřeš, ne, more! Ale já to mám na leasing, chápeš to? No. Já to mám na leasing! A nechceš volat? Nechci, vole! Ne, more, jak říkal Ferko, geny nezapřeš. Geny nezapřeš. No more, co je tohle to za bílou voňavku? Proč nemáš tady nějaký černý? Prosím tě. Slyšíte ten motor? Slyším. Chtěl byste raději zkusit trojku? Trojku? No co to meleš, ty jedna bukyčáčka, Dilino? Já ti dám trojku, ty. Trojka dobrý. Jedna, dva, tři. Vymyslel jsem rychlostní stupeň. No. No. Čím, more? No. No more! No more, co se tady procházíte? Ty máte tamhle přechodné, vy ty liny bílí! No nekoukej na mě, kam chodíš ty! No tak, co? Já ti dám, počkej vole! Jste nepřel nohy vole! Mistře vole, jedu vole! Zmůže z vás disharmonii a nesoulad, pustím vám raději hudbu. No more, co to pouštíš vole? Co to pouštíš za bílý sračky? Ty vole, přepni to nebo ti vyříznu játra, vole, dělej! Přepni to ti říkám! Pozor! More, to byla zacha! Ty vole. Vy jste asi přejel člověka. A more, ta už tam ležela, ta babka! No sedej se, dělej, nebo ti předu kotníky, ty, tání, myš! A ti jdem! Nejezděte, hlavně nikam nejezděte. No a more, tam se něco muselo jako přihodit. Tady bych ale moc dlouho nestal. Hele, tady bych nestál moc dlouho. Jo? Ne, tady to je jako Šafaříkovka ulice, tyhle, tady bych jako fakt nestál, tady se more jenom otočíš. No, i to říká more, tady jako zjedou pecky, koukej. No, to není možný! Ty vole, jak jste to dokázali takhle rychle! Ty vole! Ne, more, šefičku, ty...